žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 1101 Bezděz ze směru Cvor přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Bakov nad Jizerou, Mladá Boleslav hlavní nádraží, Nymburk hlavní nádraží, Poděbrady a Kolín. Pravidelný odjezd 6 hodin 57 minut. Ve vlaku je povolena přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Vážení cestující, rychlík číslo 1101 Bezděz ze směru Svor, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Stanice Bělá pod Bezdězem. Rychlík číslo 1101 Bezděz ze směru Cvor přijel na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Kolín. Pravidelný odjezd 6 hodin 57 minut. Nejbližší přípoj směr Rumburk bude spěšným vlakem číslo 1992. Pravidelný odjezd 6 hodin 57 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1992 ze směru Nymburk hlavní nádraží přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Bezděz, Okna, Doksy, Staré Splavy, Jestřebí, Česká Lípa hlavní nádraží, Česká Lípa Střelnice, Skalice u České Lípy, Nový Bor, Svor, Jedlová, Rybniště, Krásná Lípa a Rumburk. Pravidelný odjezd 6 hodin 57 minut. Ve vlaku je povolena přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Vlak mimořádně zastavuje na zastávce Bělá pod Bezdězem město. Žádáme cestující, aby k nástupu použili všech dveří vlaku. Děkujeme. Spěšný vlak číslo 1992 ze směru Nymburk hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Rumburk, přijíždí na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Spožděný rychlík číslo 1101 Bezděz ve směru Bakov nad Jizerou, Mladá Boleslav hlavní nádraží, Nymburk hlavní nádraží, Poděbrady a Kolín odjede ze druhé koleje. Pravidelný odjezd 6 hodin 57 minut. Stanice Bělá pod Bezdězem. Spěšný vlak číslo 1992 ze směru Nymburk hlavní nádraží přijel na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jedlová a Rumburk. Pravidelný odjezd 6 hodin 57 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přejeme vám příjemnou cestu.